Připomeňme si díky oslavám 800 let od první písemné zmínky dílky do skládačky velkého obrazu jeho paměti, myšlenek, vizí, emocí a příběhů. Tak to jsou ti dva. Za staletí tudy prošlo mnoho lidí a generací. Někdo se zde narodil, jiný se sem přistěhoval, někdo tady studoval, nebo sem jezdil za rodinou či za prací. A nebo se zamiloval a vybral si Hradec jako město pro svůj život. V Hradci čas neletí, ale plyne klidně jako voda. Mírný tok řeky zrcadlí nebe i věčnost. A v ní hradecké příběhy napříč staletími. Někdy se opakují, jindy prolínají, mají své vzlety i pády, ale nikdy nekončí. A my jsme toho poprvé i naposledy přirozenou součástí. Někdy aktivními a jindy tichými svědky. 800 let není jen číslo, ale také 9 století příběhů, odvahy, ztrát, nadějí i nových začátků a činů, které nebudou zapomenuty. A právě tyto činy a rozhodnutí formovaly nejvíce naši bohatou a dlouhou historii. V Hradci si minulost připomínáme s respektem a hrdostí. Je to přeci město králů a královen. A právě zde náš příběh začíná. Když se řekne Eliška, představíme si hned 2 naše královny, které si Hradec vybrali za své sídlo. Elišku Rejčku a po ní Elišku Pomořanskou, ženu krále Karla IV. Podle legend přinesla králi mladou energii a sílu a on jí prý nechal vyrýt na ženský pás s drahými kameny dojemné vyznání lásky. Na tomto světě žádná jiná. Vzpomeňme nyní na ženu, která dala městu přívlastek královský. Eliška Rejčka se zde usadila, založila královský dvůr a z její vůle vyrostla v gotickém slohu katedrála svatého Ducha. Symbol víry a paměti, který přetrval až do dnešních dnů. V blízkosti katedrály stojí renesanční bílá věž strážkyně města. Společně tvoří dominanty, bez kterých si Hradec neumíme představit. Z vrcholu věží je vidět celý Hradec a ještě mnohem dál. A když se uvnitř bílé věže rozezní zvon Augustin, rozesílá zprávu do krajiny a do srdce lidí, které zve k zastavení. Řeky Labe a Orlice svým životadárným a úrodným klínem přinesli prvním zakladatelům Hradce domov, bezpečí a obživu. Tak začalo růst město, které už dávno před rokem 1225 patřilo k nejvýznamnějším perlám v koruně vlády.
vládců Čech. V dobách válek vznikalo hradecké opevnění. Mělo město chránit, ale současně ho svíralo. Až na konci 19. století hradby padly. Pevnost svým zánikem poskytla městu možnost nového začátku. Tam, kde kdysi stály bastiony, vyrostl salon republiky. Hradec Králové volný, odvážný a otevřený budoucnosti. Lev je symbolem Českého království. Ten s písmenem G v erbu je náš hradecký. Symbol města, králů a královen minulých i těch dnešních. Jeho klid a síla nás mohou inspirovat a provázet v našem každodenním životě. Pro někoho jen bod na mapě, pro nás domov. Hradec leží v samotném srdci Evropy. Odtud míří skvělé nápady a talentovaní lidé dál za hranice města, kraje i země. Častěji, než byste čekali. Nenápadně si vás získá a přitom se vám otiskne do srdce. Někdy je to ulice, jindy pohled, nebo jen moment a najednou vám na něm záleží víc, než jste si kdy mysleli. A i když se z města vzdálíte, něco z něj ve vás navždy zůstává. Korunek. Za každého, kdo tvořil, kdo učil, psal, léčil, vedl. Za ty, kdo dali hradci tvář i hlas. Jejich jména možná neznáme, ale jejich stopu ano. Je všude kolem nás. Každý, kdo byl a je součástí 800leté historie města. Každý, kdo tu dnes žije, pracuje, tvoří. Všichni si zaslouží být korunováni. S hradeckou DNA se nejen rodíme, ale můžeme ji získat tím, že tady žijeme a máme k městu osobní vztah. Přes bohatou historii je každý nový den novým začátkem, novou příležitostí, která se může v budoucnu naplnit a zapsat do jeho paměti. Hradec je víc než jen místo pro život, mnohem víc než dobrá adresa. Hradec Králové, to jsme my. Hradec jsou králové a královny už 800 let. Jeden dron padl, viděl